Poskládáme se pak se poskládáme za motorky a uděláme si fotku, jo? Ano, tatínku. No, sorry, no, Ani nevím, že to zblízka takhle vypadá. Ale kradovské nechty. Co já nedělám, ona dělala, co by dělala? Počkej. Ty Hondy, on dopadne všechno. Pózu. Víš, jak je ten stáhle kopek, když na 120 a ono je to na 120. Já říkám, co mi to asi přetočí. Asi tam zase budu.